cesta. Ale i obratně má čtyři křídla. Na rybnících. Říká si, že teda váška, jo. Se to dá málo kdy vyfotit, protože oni jsou tak rychlí, že když tak zmizela, a je pryč. Tak lítají těsně nad vodou, možná, že tam ještě přilítne jedna nějaká. Už to je dost, no ale nesednou si, jako ta předtím. Tak to na vidnici takhle, tam máš potom ještě, tady ještě jedna. No, hodlíka. Tam máme ještě lekníny, jo. He, už to je zase jedna. To se myslím zatím. No, tak to tady lekníny, jo, to vidíš tamhle. Krásný lekníny. A to je takový jezírko tady uprostřed lesů. Na tom poloostrově tady, jo. Takže na všech stranách je to velikánský Bulenský jezero. Pak tady je takový les uprostřed. O, koukej tam, je jedna, ty jo. O, to je velká. Já jeho nic nebudu. Tak, prostřed toho lesa je tady kouzelní jezírko, jo. Tak pohádce s lekninama a s váškama. Tak. Ale vedro pěkně. Jdu na farmu. Jdu na kole.